Ahoj lidi, zdraví vás, Firebit.cz, tu máme další videa, tentokrát je to další video a nebude to takové prostě klasické video, ale bude to přání k novému roku, silvestrovský přání na rok 2019. Možná se ptáte, proč mám vánoční čapku a jsem tady u stromku, ale prostě říkám si, tak stromek je do 6. ledna, můžeme mít, že jo, nemusíme ho mít, ale záleží, kdo jak chce. Ale já jsem si řekl, že prostě bych si mohl dát tuhle čapku, sice v ní vypadám jak debil, tadyhle mám takovou bambulku. Ale řekl jsem si, že takhle u stromku s čepičkou by to nemuselo být špatný. A chtěl jsem vám popřát šťastného Silvestra, šťastný nový rok, ať se vám vydaří v roce 2019 všechno dobré a vlastně všechno, co si přejete, ať se vám daří, vydaří. Já mám taky takový nějaký pár přání, jedno vlastně, co mám, tak chci si našetřit na auto a koupit auto, protože jsem udělal řidičské oprávnění skupiny B. Ano, mám ho sice díl, jsem si udělal, ale to vůbec to sem nepatří. Ale prostě řekl jsem si, že bych vám takhle, to jenom to chtěl zmínit, šťastného Silvestra, hlavně se neopijte, ať po novém roce můžete jít v klidu do práce, nevím kdo, jak jdete, kdo, jak, kdy a kdo jdete do práce. Já jdu 3. ledna už, ale tak se hlavně neopijte, ať do práce jdete střízlivý, ať nemáte zbytečně nějaké problémy. Toť vše, vlastně já vám ještě pak udělám, no, to vlastně neudělám, protože je tohle chci vydat na přímo na Silvestra, na 31. Jsem vám chtěl ještě sem dodat nějaký ty záběry jako z ohňostroje a to, ale to možná udělám ještě jedno video, který vyjde po novém roce nějak, až bude čas, takže vám udělám prostě třeba záběry z toho, co máme, nějaký alkohol nebo to, jestli nějaký ještě máme. Ale prostě chtěl jsem vám takhle popřát šťastného Silvestra, tak se mějte u dalšího videa. Adios!